nestátní nezisková organizace, kterou ale zřizuje církev. My máme v popisu práce pomáhat potřebným lidem a nejenom pomáhat, krom toho je máme také za úkol aktivně vyhledávat. S projektem mě seznámila naše bývalá kolegyně a bylo to, pokud si dobře vzpomínám, koncem roku 2018. Vypsali jsme tehdy na základě výzvy místní akční skupiny Kyjovské Slovácko v pohybu přihlášku do dvou projektů. Jeden projekt se týkal přestavby toho sousedního objektu na občanskou poradnu a ten druhý projekt se týkal pořízení dvou automobilů, z nich jeden je užitkový s přestavbou na převoz nebo přepravu dvou imobilních osob na invalidním vozíku a to druhé auto je v podstatě běžný osobní automobil, kterým poskytujeme služby. S Kyjovským Slováckem v pohybu se nám spolupracovalo velice dobře, protože my, když se podívám zpátky, tak jsme v podstatě o těch podmínkách, o tom, co ten projekt představuje, nevěděli prakticky vůbec nic. Byl to první projekt, do kterého jsme se my takto přihlásili a všichni zaměstnanci nebo prostě pracovníci té místní akční skupiny byli velice vstřícní a ochotně nám poskytovali průběžně všechny informace, které jsme potřebovali v souvislosti s tím, abychom projekt dobře a bezchybně vypsali.